nejlepší hráčka hostujícího týmu zhodnotí dnešní zápas? Za mě to byl náš nejtěžší zápas sezóny. S holkama jsme ho naprosto odjezdili a myslím si, že rozhodla naše týmovost, naše podporování a určitě obranný pásmo jsme zavřeli a určitě naše golmanka nás podržela. Takže asi tak. Super, děkuju. A ještě mám vzkaz pro Vojtu Rondoše, ať si užije olomoucký tvarůžky. Nejlepší hráčka domácího týmu zhodnotí dnešní zápas. Tak dnešní zápas byl hodně náročný. Myslím, že naše největší slabina byla, že jsme neproměňovali šance, měli jsme jich hodně. Začali jsme hrát asi až od druhé třetiny. Nechali jsme si utíkat hráčky, z našich breaků byly góly, takže myslím, že to hodně zamrzelo, protože šli jsme vyhrát, ale zítra ukážeme a budeme zabojeme a uvidíme, jak to bude.